Tak soldáten, vítám vás na východní frontě v Los Angeles. Na nový mapě z východní fronty v Los Angeles. Takže čo lidi, já jsem posílítal vás další v rezervě Heroes Angeles a dneska se konečně podíváme na na novou mapu, o které jsem vám říkal ve videu z Bartlandru. Tady do prdele, už je to tady. Tady bych neměl být. Jilmu se. Přeběhnu kam tomu baráku. To je parašutistý svinjas. Ne. To se nemá, jo, ale... To se podle ženevských konvencí nemělo, ale... Střet po parašutistech, ale... Stejně, každý na to sral, jo, takže... Proč nestřílet? Nice. Ah, vidíte to? Tady prostě dřevěný baráky, fakt jako z Ruska. Já se nechám vylečit. A tomu pokejbu jakože good. To je slušnost, jo? Jo, a měl by tady být traktor. Tak tady by prostě měl být traktor, ale já ho nemůžu najít. Oni sem přijeli traktor, ale já ho nemůžu najít, kde se kraje. Traktore! Prostě tady přijde ten fajnový úplus, tady prostě tolik nových modelů. A tady ty sudy. Jdeme se na půdu, na ruskou půdu. O, to je krása. Ideální pro snipery, protože to je prostě krása. A tamhle je kostel. Tam je prostě nejlepší kostel na světě. Pokusíme se k němu dostat, ale nejdřív se tam podívám. Čum to ten kiblík, to je taky prostě člověk. To je prostě nejvíc to. Akorát je trošku taková... akorát je trošku taková... takový divný... taková divná země na některých místech, ale tak to... Věřím tomu... Ček. Dobrý, nice. Tak. Podívejme tam... Ne. A granáty. Sice jsem víc čekal, že to bude mapa útok, ale... Nevadí, no. No tak jako, vůbec nestěžuju. To je dobrá mapa. A, lak, cože? Co se stalo? Ok, takže super spadla Mira, ale už jsme zpátky. A teď tam prostě nejde ten traktor. Teď tam nemusí být ten traktor. Není tady traktor. Hovno, traktor! Ty piče, jedu traktorem! Ty piče, traktor! Hovno! Jeďte si, můžeš na mě naskočit. To nejde, ne. Škoda. No to ne, tak to je dobrý teda. Ty král, to je fakt prostě pravý ruský traktor. Ale má to klakson jako motor, to je jako... Trošku divný, jo. Prostě no, další auto, ale jo, a tu ten nový pod se taky dá zničit, jo. Takže taky nice. A další traktor, ty vole, teď tady těch traktorů je. Ok, to byla je první bitva, ale ještě si dáme další bitvu, protože vám chci ještě ukázat ty další body. Takže jsme další bitvě. Dáme si takhle vysadit samozřejmě zde. Jsme furt na stejném místě. Vezmeme si takhle našeho kýbu Wagna. Traktor tady ani není. Myslím. Furt mi tady bude buzučet ten telefon, prdele. Je tam traktor, ale traktora necháme traktorem a pojedem. Tak. A teďka jdeme nejíst tryhard. Zkontroluji rohy, průběhnu nahoru. Tady je takový prázdný, to je škoda. Měl jsem navíc těch předmětů. Tak, karabína. Si zkoušíme. Ty vole. Nice. Přebiju si. Nice. No to. Jo, to bylo ten stejný, jak odpěl jsem za tu karabinu. Teď se pojedeme podívat, teďka nevím, jo, k tomu kostelu se pojedeme podívat. No je škoda, že s toho neudělali prostě velkou mapu útok. Protože si myslím, že to by byla ideální mapa. A jinak jako by to doufám, že v tom budu pokračovat takovýhle ruských mapách, protože se mi líbí, ale mě teďka jsem rád, že tady nasadili
že tady hlavně nasadili ty, nebo že jsem prostě dali ty nové věci. Jako třeba ten most, ten je fakt pěkný, ten dřevěný, to se mi líbí. Oh, to je fakt jako raša. To je krása. O, podívám se, to jsem já. To bude trošičku zabugovaný. A tu je ideální místo pro snipery, takhle. Když přijdou sem, tak budu mít, že tam a to bude ideální. Nic. Jen takhle naládu granáty. Ne? Ne? Tak nic, tak já jdu. Aha, tady ten booster je pěkný. A tam, tady to je tamto, kde tam je tady město. To je pěkný. Tak je super. OK. Na 0.1 už bych se vykašlal, šel bych na 0.3, abyste se tam prostě podělil, ale prostě ten nejlepší je vždycky ve středu mapy. A to je ta 0.2, mě to vlastně tady nestáhne, ale musím vám to ukázat, protože to je fakt dobrý. Ta mapa se mi fakt hodně zalíbila. Líbí se mi, že tady je víc stromů, který se jako nedají moc zničit, nebo pokud ten se dá zničit? Ne, jo, ne, teda stromů, který se jakoby napevnil, že něma nemůžete projet, ale tu, tak to tady nechali tu svoji taktiku, že tady prostě nechali. To je dobrý. Další druhý plotu. To je nice, teda. Další úbrus, pěkný. Sudy. No. Tam je bez tak blízká bodka. Teda ty břízy jsou fakt pěkné, tomu musím opět pochválit. Jako, co mě vlastně se štve na této mapě? Nic mě ani neštve pořádně. A traktor, takže pokud to tady obsadíme, tak se traktorem vrátíme zpátky na 0.2. Já to tady obsadím úplně sám. O, 60 XPček, o, to mě těší. O, 800 XPček za obsazení. Ty pičo. No. To je super, ale byli jsme teďka všude, takže zase pojedeme na tu 0.1. Tam jsme vlastně chtěli vyzkoušet. Ty vole, ale tam na té 0.3 nikdo není, ty vole, to musím prostě, to nemůžu dopustit, aby obsadili naši 0.3, musím si to prostě udržet. Jaký jsme? O, jsme čtvrtý, to si myslím, že z 19 hráčů dobrý. Ale třeba s takým hýrouku bych uvítal, aby mapy byly po více lidech. Aby to nebylo jenom po 20, ale aby to bylo třeba s, ne, nevím, ve 32. OK, ale to by bylo zeště věra všechno. Doufám, že se vám líbilo, pokud nám dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, napište, by se měl zlepšit. Takže se mějte a u nějaký další hráči hus.